máme se čtením a s psaním. Byli jsme u pedagogické poradně a řekli, že je dysgrafik a dyslektik. Chodíme na kroužek, ale moc nám to nepomáhá. Tak hledáme takové různé způsoby, jak bychom jim mohli pomoct sami. Od nás to zní v dys. Kde říkají, pojď k nám, nám záhy řeknou zmys. Kde kdo z mála práce umí kouzlit koláče a nám z víc než hodně je jen do pláče. Chceme se dozvědět něco víc, jak můžeme jí pomoct. Je už 11 let a zdá se nám, že jako se moc jako nenaučila, nebo že má problémy a taky se stěžuje, že se jí děti smějí a je taková jako odstrčená od kolektivu. Tebe to mrzí, že máš takovouhle vadu, tak se koukni na mě, já ji mám taky. Já jsem do dneška si pletu D a B. Do dneška. A proto píše knížky. No, napsal jsem 6 knížek. A hele, a tenhle pan kameraman, to je taky dyslik, to na to má papír. A ženská s páskou přes čelo přilétila a stavěla na půl na stůl před hosty kouřící talíře a všem zazvonilo, že násilí, vzduch jako divoká zvěř a rohlíčky v proutěné ošatce pod šátkem mizely a Karel, tady máš to pivo. Nás je hodně, to s ním se dělej. Když se rozhlédneš kolem, tak všude uvidíš úspěšné dyslektiky, ale ty to neměli ve škole snadné, zrovna jako ty teď. Já jsem, bohužel, že jsem dyslektik, zjistil až ve velmi pozdním věku, poněvadž když já jsem chodil do školy v těch 50. letech, nějaký dyslektik, to byl neznámý pojem, to vypadala dyslektická žákovská knížka. To byly prostě, jsem byl nesoustředěný, nikdo mě neměl z učitelů rád, tak jsem je zase já rád zlobil. To byly nedorozumění. Na základní školu vzpomínám jenom na první třídu, kde jsem měl báječnou učitelku, která mě milovala a pak mě všichni nenáviděli. Mně to nikdo neřekl, že jsem dyslektik. Já jsem v první třídě akorát byla zoufalá s tím, že píšu jinak než ostatní. Je to přišlo teda, že ty písmena píšu jakoby líp, že si je vylepšuju. Protože ty, kteří tam byli, kteří nám jako určovali ten, jak máme udělat ten směr a tak, mi přišli strašně technický a vůbec jsem se do toho nedokázala vpravit. Tak jsem je dělala jinak a to bylo pochopitelně špatně. Jsem jako lump a kluk, který měl z každého diktátu z českého i z ruského jazyka 5, se šel učit zedníkem. Ale to mě vlastně pomohlo k tomu, že jsem si postavil sám, navrhnul tenhle ten barák, abych ukázal, proč vlastně jsem se musel vyučit, ale že jsem se učil rád a že tomu rozumím. A tady se dělali děti teda, takže my se tady hrajeme s nima v podstatě. A pak teda, když přišly cizí jazyky, tak nastal velký problém, protože se to psalo jinak, četlo jinak, až to něco jiného znamenalo. A najednou už toho na mě bylo tolik, že třeba jako ruštinu to bylo pro mě úplný zoufalství. Hysterický učitelky ještě do toho, který po nás křičeli. A pak tyhle ty samé učitelky nám začaly učit anglicky, takže to bylo prostě jedna hrůza za hrůzou, co se týká těch cizích jazyků. Kdo projde šikanou v dětství, hlavně od učitelek, na té základní škole, kde se mu sebere sebevědomí, tak je v hrozném problému. Hlavně, když jeho rodiče nevědí, že je dyslektik. Ty děti mají nalomený sebevědomí, nevědí, co to je pořádně já, nevěřej si. A až to zjistěj, když to zjistěj, tak jim zbývají dvě věci. Buď se za toho hloupýho
pomalýho pokládat a nic nechtít dokázat. A nebo naopak se vzepřít a říct, a já vám teda ukážu. A tam je to prostě bojovat. Dyslektik vždycky bojuje, když bojuje, tak má výsledky. Nikde ho nezastaví. V tom je to kouzlo. Hrašte se učit. Jsem stará paní, tak si říkám dysbaba a pochlubím se medaile. Dostala jsem 3, mám z toho velkou radost. Tadleta je ze 2010 z Norimberka, tadleta je 2011 z Tajvanu a tadle je taky 2011 ze Zágrebu. Ty medaile jsou za počítačový program Jazyky bez bariér, který pomáhá dětem s dyslexií zvládat angličtinu a další jazyky. Vidíte, ono vám to krásně napovídá. Co se tam dá, to tam je, takže nezáleží na tom, jaký jazyk dítě potřebuje zvládnout, ale vždycky je to souhra učitele a dítěte, jo? Protože, nebo rodiče a dítěte, protože dítě potřebuje, aby mu to tam někdo, kdo to umí, dal ten jazyk do toho programu a to dítě si potom může se speciálníma hrama to učivo soukat do hlavy. Ale ono to jde i dobře stříhat. Zkoušel jsi to? No. Máš tady pocit? Poprvé seš mezi dyslektikama. No tak pro mě je to úplná novinka. Nikdy jsem nic takového nedělal. A je to samozřejmě i pro mě přínos, že vidím, že třeba ty děti mají nápady, které by mě ani nenapadly. Asi je budu vykrádat. Právě, že jedna z mých poloh, že zpracovávám potravinářský polystyren a mám tam vystavené věci, které z toho dělám. No a už se nestydí za to, že jsi dyslektik, už to každý vezmě. No já jsem si vždycky myslel, že jsem blbej, no. To je šikovný pán. Prej, to je ale šikovný pán. Tohle a mňa, to se natlačí. A značka, to je takový. Takže jsem dyslektik, jsem se dozvěděl někdy v 18, 19 letech, takže vlastně ve škole jsem žil v tom domnění, že jsem hloupej, nebo jak mi někdy bylo řečeno, že jsem i blbeček. Takže pravopis, čtení, to bylo asi peklo, jako slabikář, taková kniha hrůzy. Několikrát jsem napsal vzkaz v práci a druhý den byl opraven červenou fixou s poznámkou debile nebo něco podobného. Já jsem Luděk Míšek, vlastně dyslektik jsem zjistil, že jsem ve 13 letech. Problém, to má asi spoustu lidí, prostě nejhorší student, jak na střední škole pro češtináře, angličtináře, tak jak základní střední škola. Absolutní problémy s diktátama, pravopisem, se čtením, soustředění. Přečíst si něco, zapamatovat si ho, nepřijatelný problém, prostě nevím, o čem čtu. Problém vystupovat na veřejnosti, mluvit v souvisle, další problémy. Něco napsat, aby to dávalo smysl, ty slova přehazuju, napíšu je špatně. No. Souvisle mluvit, prostě no. Já výtvarný umění. Člověk, co točí tento film, je sám dyslektik. A je právě zajímavý, že asi ho to tím pádem ta forma, ta výtvarná přitahovala, protože dyslexie využívá převážně dyslektici pravou hemisféru a jejich jazyk je právě obraz. Já jsem začal sbírat obrázky a zajímat se o výtvarné umění jako pocitově a to jsem se učil s Rybníkem, ale později jsem je dostával za to, že jsem dělal velké služby výtvarníkům. Já jsem jim otevíral výstavy, psal jsem do katalogů, do časopisů a tak dále. A jako jeden z prvních jsem třeba objevil si pro sebe sukdoláka v 60. letech. To je precizní věc ještě dneska. Toho jsem vždycky jako miloval. No. Pak třeba, když se kouknu tady na toho Karla Práška, ten chudák nedostudoval ve Francii,
v 60. letech, kdy se na prázdniny vrátil domů a už ho tam nepustili. A ten právě má tenhle ten francouzský švih, ten se mi líbí, no. Tam je interaktivní slabikář a testy, to jste si možná ušimla. A pak ještě tady je divadlo s písmenkama, s tvrdým a měkkým i, on to dělá po skupinách, Honza. Můj syn je teda dyslektik, přišlo se na to, byl takzvaně odstraněn do školy přímo dyslektické, což bylo zase z druhé strany skvělé, protože učitelka znala tuto problematiku, věnovala se jim maximálně, ale bohužel jsme se přestěhovali a syn šel do normální školy, kde ta pecka byla veliká. Já pracuji hodně v systému Montessori a tam vlastně od paní Montessori je popsáno, že už děti ve 4, 4,5 let mají zájem o psaní, mají takzvanou jakoby citlivou fázi na psaní a na čtení. Místo aspoň části obyčejných hraček, které známe ze školky, tak jsou jiné materiály. Právě když mají chuť číst a psát už v těch 4 letech, tak s nimi pracují, manipulují s nimi a postupně na nich se učí. A jak ti jde čeština? Špatně. A proč? Jak to víš, že jsi dyslektik? Řekli mi. Kdo ti to řekl? Mama. Maminka. To dítě bylo najednou z ničeho nic handicapované, neumělo to, co ostatní, učit se jazyky, strašný problém, D, B, musím přiznat, tvrdé i měkké i... A, mý jiné se jáví, já jako Jan a ne jako Novotný. No a jak jsi na tom dneska? Dneska umíš? Nebo co umím to... psát, ale skrábu jako kosoul. A jak čteš? Špatné. Čteš nějaký knížky? Tu encyklopedie. To si pamatuješ? Pamatuju. To je skvělý a tady v domě dí. To je prostě mě dí. A tvrdý je to zase tvrdý. A baví vás, když jsou ty písmenka barevný, nebo když jsou jako černý? Štěstí při nás stálo a momentálně už je z něj inženýr, tak to bylo neuvěřitelné úsilí. Neznám nikoho, kdo by o sobě řekl, já jsem dyslektik. Halo, halo. To prostě nejde. Lidi se za to stydějí. Nechtějí o tom mluvit. Nechávají si to pro sebe. V té rodině se to jakoby tutlá. Náš táta je blbec, ale on je dyslektik. Tak se to omluví. Táta tvůj byl taky dyslektik, měl pro tebe pochopení? Ne. Ne, prostě on byl dyslektik, ale on to taky nevěděl, že je dyslektik. Prostě vždycky se s matkou smáli, že vynechává písmenka, že nedělá čárky, že nedopisuje slova. Byl strašně nerad, kdyby o tom někdo věděl. Mně nás překvapil pan starosta Prahy 7. Přiznal, že je dys, a to s úsměvem. Já jsem dyslektik i dysgrafik, takže já to zažívám od školních let. Takže k tomu mám hrozně blízko k týhle problematice. Takže máte jistých 15% voličů. Když se tě zeptám, kdo tam všechno byl, tak to najednou děláš, protože nevíš, že jsi ten dyslektik. Že si jména těch pak vůbec nepamatuješ, co? Ale pamatuju si, jak všechny vypadali. Protože tvary a takový ty další věci. A když vidím všechno, tak vím, že hodně to znám, protože vím, jak vypadá, ale mé Mám syna, který je dysortografik, dyslektik a dysgrafik. Na základní škole mu poradili, když šel na střední školu, aby nepřiznal, že je dyslektik nebo dysortografik, aby se na tu školu dostal. Takže jsme to tak udělali, takže se na tu školu dostal. A tam zhruba 2,5 roku jsem musel prodírat různě, protože to nebylo jednoduché. Já takhle šáhnu jenom, to mám pořád u ruky, protože si ty paragrafy nepamatuju, ale jsou důležitý. Takže jsme zdravotně postižení podle školského zákona 561/2004 sbírky. Na výstavě, kterou jsem natáčel, tak jsem potkal Kupčíkovou, Alenu Kupčíkovou. A tam jsme se na sebe chvíli koukali, takhle jsme oba mluvili a házeli rukama, tak jak to dělá každý dyslektik. A
nejdřív ona mě říká, ty seš dyslektik, a já říkám, no ale ty taky. A tam jsme si to přiznali, já to řekl veřejně, že jsem dyslektik, že se teda za to nebudu stydět, že to nebudu tajit. A že pro ty dyslektiky musíme něco udělat. Přeci, když máš jizvu na čele, tak nebudeš říkat, že ji nemáš. Tak prostě ji máš, no tak seš dyslektik, tak seš, tak o tom mluv. Takže jsme si řekli, že já udělám film pro dyslektiky a Alena dokončí testy a slabikář pro ty malé děti. A že vyhlásíme Den Dys. Já si myslím, že ten Den dyslexie tím, že vznikl z euforie nás, co jsme dyslektici, že má to možná i větší váhu, a protože nám nejde o to, aby jsme ukazovali na někoho prstem, že je dyslektik, ale že jsou to prostě schopní lidi. Z této výstavy jsem naprosto unešená, když vidím ty možnosti, jak se děti tady malujou podle písmenek, jak tady tvoří, tak prostě jsem naprosto nadšená. To vzniká opravdu ze síly nás, dyslektiků, lidí, kteří tam sami mají různé workshopy a nepodporuje to bohužel žádná organizace velká. Já jsem si tady vymyslel pro děti vlastně vyrobit, definovat prostor, ve kterém tady z těch drátů a molitanu vymodelují nějakou postavu určitou a vlastně tam zakomponují do toho prostoru, no, do té scény jakoby takové. Tak tady děti zkoušely, jo, různý. Tady jsou nějaký party, jo. Tady jsou nějaký mučící tortury. No a tady jasné jety, jo. Tady má na podíčce tady zmrzlinu a... Já se jmenuji Kristof Rybák a jsem dyslektik. Vím to vlastně od základní školy, kdy vlastně bylo povinné čtení na hlas a i psaný projev byl vlastně katastrofou, takže tam se to projevilo. Nijak se to neřešilo, bylo to prostě tak. Byly tam docela jakoby takové situace, kdy se mi zapsali do paměti a to byla ta negativní motivace spíš ve starších ročníkách, kdy jsem čet a učitelka říkala, podívej se, když jsi v 8. třídě a čteš jako prvák, to snad není možný, zamysli se nad sebou. Mě stále zaráží to, že existují školy a hlavně učitelé, učitelky, kteří nechápou, co to je dys. Prostě to nechápou. Oni tam mají takovou křehkou duši toho dyslektika, který neumí číst, neumí psát. Pletou se mu písmenka, plave mu to někde v loftě a oni ho nepochopějí. Oni nechápou, že on se to nemůže naučit, že to prostě nejde. Že i já, který už píše každý den několik mnoho let, tak dělám chyby, což je beru jako samozřejmost, neumím číst na hlas vůbec. A když čtu, tak přehazuju slova, protože já si je vymýšlím. Jednou mě jedna učitelka jak strašně rozlobila. Já jsem říkala, ty babo pitomá, kdybys věděla, co to je, jak bys nebyla tak blbá. No a už byl nápad, ona musí zažít, co to je. Tak jsem udělala takové pomůcky a z těch učitelek jsem dělala ty dyslektiky, dysgrafiky, dyskalkuliky a dysortografiky. No oni to zažívali, pak jsme si říkali, jaký zažívali emoce. No a třeba si i učitelka rozplakala, říkala, já jsem vůbec si neuměla představit, jak je to hrozný. A je mi líto, jak jsem se k těm dětem chovala. BD a čtení a psaní prostě u něj absolutně mimo a díky tomu vlastně ta paní učitelka, aby s ním pracovala, tak vlastně z něj udělala exemplární případ. No. To spíš bylo na prvním stupni, kdy učitelka říkala ostatním spolužákům, podívejte se na Jindřicha, jestli se budete učit jako on, tak dopadnete stejně, jo. Vzala jeho sešit a ukazovala to všem dětem ve třídě, jak se to nemá dělat, jak je vlastně jakoby on ten špatný, kde vlastně potom následní kamarádi řekli, že s ním jako nebudou kamarádit a tak dále. Padaly i tvrdší výroky, jako když učitelce ujeli nervy, že jsem hlupák. Myslím, že tam padlo i slovo debil, blbeček, no. V první třídě už vlastně začalo, že jsme měli zlou paní učitelku a ta se asi na mě nejvíc podepsala, protože za jakoukoliv sebe menší chybu, tak nás trestala vlastně tím, že nás postavila před třídu a
vlastně na posměch, tam jsme byli na posměch celý třídě a tam nám udělila trest. Už to jsme klečeli, dávala nám takhle knížky na sebe, no a nebo nás i byla rákoskou přes ruce, tak ta si asi na mě podepsala nejvíc. A myslím si, že si to nesu asi celý život, protože jakmile mám se prezentovat, tak okamžitě začnu couvat, jako kdybych chtěla odejít z místnosti. Žádný dyslektik nechápe text, který přečetl. Musí to číst několikrát nebo pomalu. Musí nad každým slovem přemýšlet a to je strašně namáhavý. A to normální člověk nepochopí, ale že pedagog to nechápe, tomu se strašně divím. A proto ten film musí být. Jmenuji se Tomáš Pitek, je mi 16 let, jo, jsem dyslektik a dysgrafik. No. A vysílám v rádiu, v internetovým. A já skoro všechno. Jako úplně všechnu muziku. Třeba jako všechny styly klidně. Jako třeba včera jsem hrál i Evu a Vaška. Dyslektik to má strašně těžký, když nemá porozumění. To je na tom to nejhorší. Když si o vás myslej a říkají, že jste blbec a ponižují vás a bohužel je to i v tomhle pozdním věku. Vím, že jsem dyslektik zhruba od 7 let. Na té základní škole jsem měl především problémy s tou literaturou a s češtinou, takže s gramatikou a s takovýma věcma a se soustředěním a vlastně s porozuměním textu třeba. No a v současné době pořád mám problémy hlavně s tím textem nějakým způsobem. S psaním, s pamatováním si různých termínů a výrazů věcí a tak. A jaký ty jsi měl problémy s tou dyslexií? Já jsem hrozně blbě četl. Hrozně blbě četl, pletl jsem si písmenka. Jaký? No BD to bylo jako to dotečka v podstatě. Ale při malování ti to nevadí? Ne. Tam jsem úplně jinde, tam se mi to v hlavě točí jinde, no.
Tak s dyslexií jsem se naučil žít. Beru to tak, že prostě nemůžu psát správně pravopis. A už nějak i ostatní kolem mě se s tím naučili žít. A čteš? Já si myslím, že bez čtení se obejdu. Ale jakoby čtu si, protože čtu to, co mi lidi napíšou například na Facebooku nebo v e-mailech. Takže to je takový moje čtení jediný. Když jsou noviny v takový ty kostičky, takový ty grafické úpravy, tak najednou koukám, že jsem odstavec přeskočila. Evidentně mi tam nechyběl. Nebo mi to přišlo, že to je nějaký blbý ten text, ale prostě pak jsem zjistila, aby ne, když mi tam chybí odstavec. A takový jako mám velký problémy i teď. Já mám tendenci jakoby natchnout se pro knížku, ale pak řekněme někde ve čtvrtině mi tak unaví, že to vzdám, no, ale kdybych měl říct, tak za celý život 10 knížek jsem přečet a nevím, jestli to není jakoby nadsázka, jako nevím, jo, ale pět určitě. Dneska se mi celá rodina kechtá, protože já čtu KFC, ne KCF, jak je značka na těch křídilkách, nebo co, mně je to jedno, já jsem přihazuju písmenka, že jo. Přítelkyně občas říká, že strašně komolím slova, jo, tak je to tam taky, no. No, jdu na výstavu čínského umění a pak zjistím, že to je výstava českého umění, takže i v té dospělosti se s tím setkávám leckdy často, ale prostě s tím se dá žít, to není handicap, bez kterého by se dalo, bez kterého by se, prostě dá se s tím uplatnit v životě, nebude nám to na kreativitě a můžeme pomáhat i dalším, kterým rozumíme dětem. A proto se musí staré ponožky zbavit. Ta praskne a ze vzniklého otvoru vyleze housenka z brusu novou ponožku. Pokožku. Já jsem se divila, že má motýl ponožku. To bylo celé, vždycky to mělo být pokožka, viď? Nevadí. Já nikdy nezapomenu. Jsme byli mladí. Tak napsal na papírek vzkaz pro mě, zabalil ho do šutru a hodil to, teda šutr zabalil to papírku takhle, hodil to do okna, okno samozřejmě rozbil, že jo, no a na tom papírku stálo, pojď do kina. Náhodou se k tomu dostal můj otec, přečet si to a říkal, ježišmarja, co to je za blba, který ani neumí pravopis. Kdybych někdy dostal takovouhle SMS-ku od nějakýho kluka a měl by tam takovouhle hrubou gramatickou chybu, tak se přiznává asi k tomu, že bych si o tom prvoplánově bych si asi o tom klukovi myslela, že nebude přes příliš inteligentní. A asi bych s ním do toho kina šla, rozhodně bych taková, nebyla taková, jako že bych řekla, no, nikam s tebou nepůjdu, ale fakt je mi, že bych si asi o něm pomyslela, asi není tak úplně chytrý, jak bych chtěla, aby byl, že? Tyto testy jsou vytvořeny tak, aby dítě, než půjde do školy, co všechno by mělo znát, než se naučí číst a psát. A tady třeba například letí moucha a dítě má spojit, odkud kam moucha letěla. Tak letěla kam? Sem, tak klikneme. Princip je na tom ten, že vy nemusíte nic znát a dítě automaticky se trénuje samo, protože si s tím hraje a připravuje se tak na čtení a na psaní. Skvělý. Ona nedělá jenom tohleto, co tady vidíte, a dělá naprosto fantastické projekty, které teda hraničí s genialitou, jako například teda to vůbec nejlepší, jak se tady zmínila, že je sama dyslektik, tak vytvořila projekt pro dyslektické děti. Zjistila jsem vlastně díky tomu, že tady hledám ten svůj jazyk, jak funguje ten můj jazyk dyslektický. A právě proto jsem udělala testy a slabikář pro odhalení vlastně dyslexie a dysgrafie. Díky umění vlastně já jsem došla k něčemu, co může někomu pomoct a ono to funguje. To je můj syn, který je teda taky dyslektik. Dvojčata, oboje moje dvoje, prošly ALI testem a jsou oba dva dyslektici. Teď jim je 5,5 let, to jsou oni oba dva, a takže mám radost z toho, že zapadli do klubu. Jdeme svou dys cestou, strmou, trnitou, blízko rychlo stezky těch, co umí to. My zvládneme pár metrů a oni zatím kiláky, neví, co jsou prohry, posměch, mindráky. Tak klikni na něj, tak si ho otevři. Mami. Podívej se na kreslenku. Já umím. Rána. Nakresli ho. On je takhle vzhůru nohama. Koukej, jak je.
ono není takhle obráceně. Tady jde vidět třeba, že u dítěte krému je 4,5 let, že si děti často pletou zrcadlově právě písmena. A teďka je otázka, když to dítě bude dělat, když má ještě 5,5 let, 6 let, tak to už je třeba příznak toho, že by mohlo být dyslektické dítě. Teďka je to teda pro nás alarm, že bychom to měli trénovat, to rozlišování tvaru. Jsem Josefína Klašková a je mi 16 let. Jdu na střední školu obor zemědělec farmář. Ráda jezdím na koni, jsem dyslektik, dysgrafik a dyskalkulik. Nejdou mi moc velký písmena. Studoval jsem a žila jsem rok ve Spojených státech v USA s tím, že vím, že tam ta dysgrafie a dyslexie byla docela dost rozšířená a ten přístup tam byl úplně stejný jako u mě na tom gympu. Ty děti chodili se mnou do stejné třídy, byly hodnoceni úplně stejně a jediný rozdíl byl v tom, že opět měli individuální hodiny s tím daným profesorem vždycky po škole a bylo jim věnováno víc času, ale to je v podstatě jediný rozdíl. No. Ono se říká, že dyslektici špatně slyší anebo špatně vidí. Já říkám, že jinak. A no to je skvělý. A my najíždíme na ty myši. Koukej. Tady nahoře si zopakujeme, co řekla. Dede? Tak dede. Hledáme dede, dívej. Tata, dudu, tata, tete, tutu, dede. Která to řekla, tohle? Dede. Tutu. Dede. Zopakuj. Dede. Dede. No, a tak je to správně. Super. Stalo se mi, že to je úplně vynikající věc, která může strašně moc pomoct malým dětem a zejména dyslektickým dětem, které by třeba mohly být vyřazeny z normálního života, ale takhle získávají úžasnou šanci. Je to nesmírně interaktivně obohacené o známé hlasy a opravdu to vychází z toho reálu, což se dětem velmi hezky přiblíží. Dlouho jsem hledal školu, kde rozumějí dyslektiku. Představte si, že jsem ji našel. Tak já si dovolím vám ukázat obrázek. Takový zvláštní, možná mi to řekne, že na něm nic zajímavého není, ale pro mě má hrozně velikou cenu. V této škole jsem našel opravdové kamarády, jak nejen žáky, tak mezi učitelským sborem. Prožil jsem zde 2 roky školní docházky. Do této školy jsem se vždy těšil a chodil jsem sem rád a bude se mi stýskat. Já jsem Katka Čapková, je mi 15 a jsem dyslektik, dysgrafik a dysortografik. A jak to vidíš? Vím to. Od psycholožky. Máš na to papír? Mám na to papír. Mám papír, že jsem... Komu ukazuješ? Nikomu. Počkej, to není věžička, víš, musí mít pořádnou základnu. Jo, tohle znám, tohle znám. No vidíš? Já jsem řekla, jistě. Co ti nešlo ve škole? Psaní. Psal jsem blbě, no, už kvěl. A jak píšeš ty? Furt stejně. Jo, píšu ošklivě, no. Chci, když po mně někdo chce, abych napsal něco krasopisně, tak to vůbec nemám šanci dát. No, ale krasopisně maluješ. Tak ono malování je něco jiného než psaní, jo? Protože malování není napodobování vzoru. Když člověk maluje, tak vlastně tu realitu přetransformovává. Mě dělá problém gramatika. Píšu měký a tvrdý i kde chci. Tady máme slabiky. A dítě má ze slabik sestavit slova. Snažit se přehazovat tak dlouho, dokud nám nevznikne nějaké slovo, které má smysl. Kotrmelec. Dětem právě hodně pomáhá, když mají to gramatické pravidlo vyjádřené obrázkem. Takže si to fixují přes více smyslů a s nás si to pravidlo osvojí a kvalitně. Nevím, jestli jsme jediná škola v republice. Jsme sice druhý stupeň, ale málo zájemců je z nižších tříd, protože samozřejmě často rodiče si myslí, že se to nějak podá. Často dostávají informace i od učitelů, že se to dítě nějakým způsobem rozečte, že to bude v pořádku, ale potom děti, nebo že budou mít asistenta. Prkem fouká rozhodla se pro uprostřed zahrady. Často k nám přijdou děti, vždycky říkáme neúspěšná integrace, které si na svou kůži prožili šikanu, kdy se jim nedařilo, kdy často slýchali, teď nemluv, nečti, ty si prostě zdržuješ nás. Tak já měla to štěstí, že teda jsem měla velice teda domácí poctivou přípravu a tak jsem to zvládla, ale až do 3. třídy jsem nebyla schopná číst vůbec knížky nebo takhle a měla jsem hrozný problémy se psaním.
Starý Jimmy nás jenom v noci nechal na oběma, nechal a oběma nám neřezal. Nám nařezal, já jsem nervózní, pardon. S těmahle dětma jsem opravdu hrozně šťastná. Tady má člověk totiž pocit, že opravdu je potřebný. Když se vrátím do svého dětství, tak jsem měla trochu problémy, nebyly nějak podstatný. No pak jsem vystudovala speciální pedagogiku a začala jsem pracovat ve třídě pro žáky s poruchou školní přizpůsobivosti. Dneska jsem za to hrozně vděčná, že jsem si tu zkušenost získala jako pedagog, protože pak po několika letech jsem si to zažila na vlastní kůži jako máma, postupně teda dvou hyperaktivních synů. Já jsem furt jenom přepisovala sešity. Prostě jsem dysgrafik, těžký dysgrafik. Takže jsem si drápala sešity ve škole, jakože jsem musela. Pak jsem to přepisovala a pak ty přepsaný jsem zase začala kazit, tak jsem jenom zase přepisovala, jo. Koukám, že i zmizík vylejzá, že jsem jako řádil docela. To já taky. Zmizík, ten jsem měl pořád. No, tady koukám, že už se to ukazuje. Jo, hrozná úprava. Jedna moje dcera měla taky hrozně těžký start školní. A dneska je herečka. Takže... A ta dyslexie tam není? Byla tam, no, ale taky jsme, tím, že už jsem to zažila, tak já jsem s ní pracovala, že jo, takže jsme tak doma jako zvládali. Nevím, jakou máte vzpomínku vy třeba na vyjmenovaná slova, většinou to byla dost nuda. Tady třeba je ukázka, jak vypadají vyjmenovaná slova. Výhoda je, že vyjmenovaná slova jsou vyjádřena obrázky, takže děti se je lépe naučí, lépe jim rozumí. Nám se někdy přijdou děti, které opravdu se pak tak rozvinou, že úplně zíráme. Jo, že prostě přijdou opravdu tak strašně poničený. A tady, když jich máme 12, tak právě to je úžasný, že my máme na to čas, máme prostě čas s nima pracovat. Hraju i v orchestru a chodíme vystupovat někam. Číst noty umím. Právě, že ty umím číst líp, jak normálně číst. Pro děti připravujeme různé akce, chodíme třeba do léčebny pro dlouhodobě nemocné. Dětem třeba moc nejde učení, ale na druhou stranu dokáží zaspívat, předvést nějaký taneček nebo jenom třeba stisknout ruku nějaké babičce, dědečkovi. Děti pochopí, že mohou rozdávat radost a že se uplatní jinak třeba než ve škole. Jedna dívčina jde na výtvarnou školu, to je strašně šikovná, i hraje na hudební nástroje. To byla taky dívka, která přišla k nám se strašně zničeným sebevědomím. Co jsem dávala na školy, tak je tohleto třeba. Tohleto chodím k tomu panu Březinovi v sobotu, ten malíř a ten mě učí malovat. Tohle jsem třeba kresla asi hodinu a není to skoro vidět. Strašně jsem se bála. A pak jsem šla tady na to a tam mě to všechno naučil. Teďko, když chodím a kreslím, tak si říkám vždycky ty pomůcky, co mě říkal. A tohle jsem dělala den před přijímačkama. Tak jsem... A je to těžký nakreslit krabici? No, docela jo. Člověk by neřekl, ale je to těžký. To je krásný. Když vidíte takovýhle dítě, kterému je 4,5 let a zjistíte, že třeba teďka občas udělá nějakou chybku, ale pak se mu to může zlepšit. Ale když zjistíte, že je takové dítě, který miluje svůj život momentálně a myslí si, že všechno je krásné, přijde do školy a tam má první nedostatky a nemá moc dobré výsledky, tak to dítě už je potom nešťastný a ten život sebou může totálně zhroutit. A tady do toho se zamilovala jedna naše učitelka ze školy. No, ale tohle jsem dělala pekelně dlouho. Jsem dělala strašně dlouho, jsem to kresla. Asi 3 týdny. Markétka, Ben, Josefínka půjdou na tabuli nakreslit motýly. Myslím, že hlavně je potřeba všechny děti hodně chválit, vždycky najít to, co jim jde. A za to je chválit a za to je obdivovat to, jestli jim nejde čtení nebo nejde psaní. To si myslím, že je potřeba říct, že není důležité, aby oni to pochopili, protože určitě jim jde něco jiného. Člověku se zdravým sebevědomím se žije daleko líp než člověku, který má nějaký mindrák.
dítě neví, jaké jí má napsat na konci slova motýlí a proč. Takže pak ho navádí ta harmonika a ptá se ho, jestli před tím íčkem, které má doplnit, je jedna ze souhlásek, žiši, čiřici, dětině. Schválně jsou tam ty souhlásky vypsané, aby si je dítě pořád opakovalo. To tam taky není, ale před íčkem ve slově motýlí je l. To máme tady. Takže nám to říká, postupují dál. A teď se to dítě te ptá, jestli íčko je uvnitř slova, anebo v koncovce slova. Pro jistotu tady je vysvětlivka, jak pozná tu koncovku slova. Takže když je v koncovce slova, má dítě určit slovní druh. Takže podstatná jména, přídavná jména, a nebo slovesa jsou tady vyřešená. Motýlí je přídavné jméno a tady má zase další kroky postupu. Má určit vzor přídavného jména a doplnit podle vzoru. Takže se podívá a motýlí je jako jarní, je, doplní podle vzoru, určí, jaké i tam napíše. Takže motýlí jako jarní, dobrali jsme se toho, že tam bude měkké i a taky víme proč. Já se jmenuji Adam Chos, je mi 15 let, jsem dyslektik a nevím, co říká dál. A co ti nejde do školy? Hodně věcí, já tak neřeším. Psát, počítat. No. Číst spíš taková, tak. Už je to lepší, no. Bylo to příjemné jemu i nám. Choval se k celé rodině s dojemnou přínosní. A když řekl, že to bude text. Já hrál hokej od 8 let. A za co a jak ti to jde? Já hraju za HC Sparta Praha a je mi to tak normálně. To je za žáky ještě? Ne, starší dorost. Tak jsi dobrý. Jo, asi jo. Tohle by asi nešlo. To by asi nešlo. Šneka, to jde? Šneka. Šneka, ale jenom ten obrázek by byl trochu ujetej. To jo. Hele, Jáchym, a štvou tě třeba íčka v diktátech? No, jenom hlavně ty obojetný. No a teď budete ale a víš, který to jsou ty obojetný? No, já mám k tomu pomůcku. To jsem zvědavá, jestli znám. A je důležitý, když se člověk učí, tak aby pořád mu v hlavě vyskakovaly ty obrázky. Vlastně jenom mi řekni, jak se píše pejzát. Když má nějaký pejzát, prosím tě. Auto. No to myslíš auto? No, auto, vlastně. To si snad děláš legraci, když jsme uměli doma. Pět let si s ním jezdil, pět let nám stal před barákem, byl to můj miláček. A kdyby tě ho neukradli, tak jsme ho měli do dneška. Ty nevíš, jak se píše pejzát, prosím. Prosím tě, já s ním jezdil, ale kdyby nepsal, pak jsem francouz. B-U-D-O-T s vykřičníkem. Stačí? No, ještě máš něco? Ne, nemám nic, stačí. A, nemáš to? Ty to totiž vůbec nechápeš. Já už se to prostě nikdy nehoučím, no. Nějakej pečo, co tady troubá? Tohle to jsou kartičky, které se jmenují Hledej písmeno a pomáhají dětem trénovat rozlišování jednotlivých hlásek ve slovech, což dělá dětem, které mají specifické poruchy učení, hodně problémy. Takže to je míč a hledáme i M, I, Č, I, hledané písmeno, označí kuličkem a hned se otočí, má hned zpětnou vazbu. Dům, hledáme U, D, U, M, označí, zkontroluje. Sportu jsem se věnoval jakoby odevživa. S tajským boxem jsem začal v 15 letech a juniorské mistrovství republiky jsem vyhrál v 18 letech a pak jsem přidal v 19 letech třetí místo v seniorech na mistrovství Evropy v Turecku. Jmenuje se to Dyslexie, smutek, mindráky a já. A je to hodně o té dyslexii, o mých problémech a o tom, jak jsem se vyrovnávala. Nevyrovnala, ale prostě
prostě kolem té smrti syna jsem tam psala. Každý slovo má své barvy a jména a tak, a si pamatuju a vnímám ty slova na základě barev a tvarů. A proto umím si zapamatovat věci. To není zapamatování si věcí, to je vnímání těch slov na základě těch barev a já si to pamatuju. Já si vybavuju ty barvy a pak vlastně si nepotřebuji pamatovat jména. Vidím, ty jsi Jarda, tak já vidím tvoje barvy a už si to budu vždycky pamatovat. Já jsem si nechala udělat test v loni v Dyscentru a zjistili, že mám čtení v pásmu horšího podprůměru. Tak nula mi začíná vlevo, do desítky vidím vlastně z levé strany, pak se celý otočím. Desítka až dvacítka je viděná z druhé strany, opět se otáčím o asi 90 stupňů, 20 až 30. Koukám takhle, 30 až 40 mi běží tímhle směrem a odsaď už vidím 40, 100, 100, 1000, 1000, milion. Ještě tam se to lehce klikatí, ale už vlastně to vidím víc dálky. Milion, utíká to do 10 milionů doleva, z 10 milionů prudce naspátek, zase nahoru na 20 a pak vlastně čím větší čísla, tím se mi celý, jakoby už to nedokážu uchopit, tak se to hodně vzdaluje, až vlastně nevím, vlastně tak no. Šla tak daleko, že jsem tu partituru už neviděla jenom zprava doleva, ale že jsem ji viděla i do prostoru, jo. Zatím děti nemáme, ale jestli budu mít děti, tak bych asi jako bránil zuby nechty po dřevin, co jsem si prožil. Musím říct, jakoby tak všeobecně i pro tu veřejnost, jako nikomu bych nepřál ten pocit toho vědět o sobě, že je člověk fakt jakoby hloupej nebo zaostalej, když to tak není.